Kapitola 0 až 15a, strana 11, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vymaluj E5, E6 a poté vymaluj podle osy. No, tak to je náročné. Raději se poradím s Matýskem. Matýsku, ještě jednou zadání. Vymaluj E5, E6 a poté vymaluj podle osy. Tak, co budeš dělat nejdřív? Najdeš si E5 E6. V řádku E. Hledáš sloupeček 5, sloupeček 6. Výborně. A nyní to překlopíš. Výborně. A podle, podle osy vymaluješ. Rozumím, du na to. Tak, vymaluj E5 E6. Řádek E. 5, E6 a nyní vymalujeme podle osy. Jeden nechám, takže za osou také jeden nechám, tady a tady. Výborně, čili políčka E9, E10 jsou ta, která jsme hledali. Zase důležitá přesnost, nikam nespěchej, hlavně, aby to bylo dobře.